Zejména v anglosaském světě je Den veteránů velkou parádou. U příležitosti 101. výročí konce první světové války dne 11. listopadu se k oslavám vůbec poprvé připojila i městská část Praha 9. My bychom rádi, aby se to netýkalo jenom těch vojáků, tak jak to vzniklo z první a druhé světové války, ale aby se myslelo i na naše vojáky, kteří jezdí a vracejí se z misí. To je případ i Arnošta Hanzlíčka, válečného veterána, který sloužil jak v Jugoslávii, tak v Afghánistánu a byl součástí tzv. Hlídkovacích patrol. Snažili jsme se vlastně tu situaci mezi těma znepřátelenýma stranama jakoby sklidnit, pomáhat po případě civilistům. V případě potom toho konfliktu válečního jako takového, tak jsme se snažili dávat jakoby azyl těm uprchlíkům. Kromě působivého vystoupení mažoretek se návštěvníci akce mohli i přes nepřízeň počasí seznámit s prezentací České armády nebo hradní stráže. A my tu pro vás máme jeden tip v podobě odstřelovačské pušky, která zabuduje snad na každé akci. Účinný dostřel této zbraně je 800 metrů, ale samozřejmě čím je lepší odstřelovač, tím dokáže trefit na větší vzdálenost. Dá se říct, že třeba i 1500 metrů. I když počasí vzpomínkové akci zrovna nepřálo, návštěvníkům to určitě nevadilo. Mohli se schovat jak ve stanech, tak v prostorách pivovaru a na počest významnému dni si na hruď připnuli symbolický vlčí mák, odvozený z básnického díla Na polích ve Flandrech z pera kanadského lékaře a důstojníka Johna McCreje. Tato báseň vlastně založila symboliku vlčích máků. V anglosaských zemích se už od roku 1919 drží 2 minuty ticha 11.11. vždy v 11 hodin. Tak nezapomeňte ani vy vzpomenout na válečné veterány a hrdiny, protože si to určitě zaslouží. Na Praze 9 chtějí z takovýchto akcí udělat tradici. Ondřej Švec, Televize Praha.